Čau. Halo, čau. Čau. Halo, je tě... Klary... Mami, slyšíš mě? Vůbec, Klary. Protože ti jede mixér. Co? Jede ti mixér. Počkej. Slyšíš mě? Jede ti mixér, tak tě neslyším. Klary, neslyším tě. Už to jede. Klary, už to je, slyšíš mě dobře? Já už tě slyším. Co, tak co, jak se máš? Máš se dobře? Jo, dobré, povyšili mě v práci. Aha, husté. Hej, víš, co se stalo to Maňce od Stadle? Hej, ona normálně její kura chytla slepičí HIV a říkám, to není možné, že může kura chytnout slepičí HIV. A jako, chápeš to, že tam mají jedno? Nechápu. Tak mi řekni, jak tam mohla chytnout kura slepičí HIV. Nevím. No Klary, ne, jako, já to nechápu, no Já jako tež to je psycho. Mami, já jsem si koupila totálně husté papriky v obchodě a jakože jsou totálně... Počkej, proč jsi koupila papriky, když já mám doma domácí, proč jsi mi neřekla, jako? Mami, protože nechci domácí tak jsem si koupil